Pečeme si ptáka tak nějak po venkovsku. Začni bylinkovým máslem. Povolený máslo, špetka soli, nasekaný bylinky podle chuti, prolisovaný česnek zamíchat a do lednice. Kuře si opláchni, očisti a pořádně všude osol. Pak se mu musíš dostat pod podprdu prstem, nebo jestli seš citlivka, tak v obrácenou lžící. Dostaň tu kůži s prsou. A pak ty prsa pod kůží pomatlej tím stuhlým bylinkovým máslem. Do pekáče jebni omytý a nakrájený brambory i se slupkou a osolě. K tomu cibule, paprika, slanina a neoloupaný česnek. Rozmarín, tymián, šalvej, bobkáč a majoránka. Všechno to pocákej trochu olivového oleje. Je třeba, aby se ti dostal všude, tak do toho hrábni pazourama a zamíchej. Nahoru na trůn posaď toho připraveného ptáka. Do kuřete ještě narvi bylinky a česnek, můžeš i kus citronu nebo jabko. A přes ty prsa polož peřinku z pečícího papíru. Nepřipálí se ti ani moc nevysušej. A pak ten krásný pekáč dej do trouby. Spodní horní ohřev 140 stupňů a přibližně 2 hodiny do měka. Kuře i zelenina pustí do šťávy na přelejvání. Jestli chceš, můžeš na začátku podlejt trochu bílého vína. Teďka ještě trochu drcenýho kmínu a šup si zpátky do trouby. 20 až 30 minut horký vzduch. Jestli nemáš troubu s horkým vzduchem, nech pootevřený dvířka a strč tam zaplej fén. Když tomu dáš trochu lásky a péče, tak za 2,5 hodinky vytáhneš tu nádheru. To kuře můžeš nadělit na jednotlivý porce a podávat přímo v tom pekáčku, anebo to prostě nadej na talíř. Jestli ti přijde, že je s tím moc práci do stánku, kup si grilovaný kuře a sežer ho nad řezem rovnou z toho pytliku, tak jak si zvyklej, jako divoký zvíře. Tak čau.